Nože izraelské firmy Lotar si tady nepředstavujeme každý den. Oni nejsou nejlevnější, taky je to takovej, taková trošku vzácnost, taková, nechci říct okrajová záležitost, že to jsou velmi kvalitní nože, vyvinutý členy speciálních jednotek pro speciální jednotky. Krabička je prázdná, tady důraz na Izrael, právě že i na ty, to myslím, že je znak těch jednotek speciálních. Akra znamená v hebrejštině škorpion, takže je tady škorpion i na krabičce. Tohle je generace 5, už se dělá i generace 6. Tato generace 5 i aktuálně, zrovna tenhle jediný nůž je ve slevě. Konkrétní model s polozubatým tantem. Krabička je velmi pěkná, magnetický zavírání. To slyšíte, to docvakne pěkně. Hezká krabička. Ten nůž je velmi agresivní, černý, obrovský flipper, sloužící pak jako záštita, speciální čep s, kuličko s kuličkovými ložiskama, Titaniová rukojeť, černěná. Ty nože jsou číslovaný, ale teďka to číslo najdeme ho. V tom textu asi tady nebude. Jo? 0 až 100? 01 až 100? Že jednička to nebude. Tomu nevěřím, ale kde to má číslo, to nevím. Nikdy by jí vás boku. Ale že by to byla. Seriál 001 lomeno 100, takže to je opravdu jednička. Tenhle ten kus CPMD2. Protože to tady je úplně jiným písmem a je to tady při, při, přidělaný vlastně do toho textu. Jiná velikost a jiný font. znamená, že to je opravdu to číslování. Hmm, tak to je opravdu vzácný kousek, tenhle ten akrav. celý černý, nejagresivnější čepel, jaká může být, to znamená polozubatý tanto. Oni potom to skroutili ještě do kukry, ta šestá generace už je víc zahnutá a už, už to i nazývají tu čepel kukry. Klips je titaniovej, otvírání je možný ještě i přes tu širokou přes ten široký otvor. Já to prostředníčkem nezvládnu, ten je, ta pojistka je akorát nastavená na ten flipper, ale na to otvírání spodem je moc tvrdá. Takže jedině dvouma prstama, tak jak to dělám větši, u většiny nožů s tímhle způsobem otvírání. Je pěkně namazaný, to potěší, když vědí, že tam patří olej. Některé nože jsou suchý jak drn.